V českých kinech máte možnost vidět i zhruba hodinové pásmo nazvané FAMU 4, což pokud máme elementární znalosti angličtiny, znamená, že z FAMU přicházejí 4 studentské filmy, které jsou složené do jednoho představení. Sedni si. Take a seat, please. Je to poměrně reprezentativní portfolio téhleté školy a ukázka, kam se vyvíjí. Nejenom formálně, ale i tematicky. Ukazuje se, že FAMU je velmi silná v animační tvorbě, a to už od školních cvičení, což je třeba první snímek Deniska Umřela od Filipa Kastnera. Nesmírně poetický, ale také smutný, melancholický snímek o tom, jak hlavnímu hrdinovi umře pejsek, je zpracovaný tak, že je i něčím poznášející. Není to jenom smutek, není to jenom stýskání. A je tam vidět obrovský příslib do budoucna, protože ten styl už je tak nesmírně vyhraněný, že pokud by Filip Kastner si takovýhle styl držel pořád, tak vlastně rozpoznáme okamžitě od prvních záběrů. V pásmu následuje 20-minutový hraný snímek Osmý den od Petra Pilipčuka, což je i jeho absolventský film. A také v něčem vychází z osobních zážitků, podobně jako Deniska Umřela, akorát tady jde o něco ještě možná vážnějšího. Režisér byl vychován ve velmi přísné náboženské komunitě a tímhletím filmem se snaží zprostředkovaně vyrovnat právě s tímhletím nesmyslným drillem a dogmatičností. Ten vzdor ale vtěluje do postavy dívky, ne do postavy chlapce. Ten vlastně není schopen z té komunity utéct, a jenom ta dívka má vlastně dost síly a vůle se vzepřít. Pak je tu velmi krátký animovaný dokument Natálie Durchánkové, který se jmenuje Přes střepy a vychází ze zaznamenané výpovědi znásilněné a málem zavražené dívky. A je to snaha o to nebýt obětí, ale být tou přeživší. Tím, kdo získá sílu a vlastně nad tím traumatem postupně zvítězí. Přestože všechny předchozí filmy jsou pečlivě kurátorsky vybrané a jsou velmi dobré, tak tím pomyslným vrcholem je snímek Elektra Dary Kaščivy, která tímhletím filmem absolvovala FAMU a už předtím soutěžila na Oscarech. Elektra je film náročný na sledování. Je to film natočený kombinovanou technikou, je tam animace standardní, digitální, je tam animace i lidských těl, takzvaná pixelace. Něčím to připomíná Jana Švankmajera, ale zároveň je to něčím velmi moderní. Je to možná takový avantgardní předchůdce Barbie v tom smyslu, že to je film o ženském těle tvarovaném podle dokonalých panenek. Je to film o tom, co se od žen očekává, čemu se přizpůsobují a případně jak si třeba make-upem zakrývají různé rány. Vzhledem k tomu, že FAMU 4 trvá dohromady jenom hodinu, tak je většinou přidružený k nějakým dalším snímkům nebo nějakým eventům v kinech. Takže nenechte si to ujít, spíš sledujte, kde to hrají a uvidíte díky tomu, že mladá generace českých filmařů, i když nejsou všichni Češi, tak je docela dobře nachystaná na to uspět ve světě.